pardubickém Mafipaláci je bomba, to ohlásil neznámý vtipálek na písňovou linku a na místo okamžitě přijeli policisté se speciálním psem na vyhledávání výbušnin a pyrotechnici. Hrozba se naštěstí nepotvrdila, ale prověřit se musela. Mafipalác vlastní izraelská společnost. Na začátek prázdnin hlásí meteorologové tropická vedra. Hlavně seniori by si proto měli dát pozor, aby dlouho nepobývali na slunci, aby za nimi nemusela spěchat záchranná služba. A podobně jsou na tom i psy. Ani těm nesvědčí dlouhý pobyt na slunci. Podle veterinářů stačí vyvenčit a zpátky domů. A už vůbec jim nenasazovat nevhodné náhubky, protože psy se pak nemohou chladit dýcháním.